Vítejte u dalšího Let's Play, tentokrát na Dostihy Deluxe, což je předělávka do Sásky a Dostihy. Já jsem Fuzi, s sebou tu mám Nidian, která je teď přejmenována na Kaju, a i Templayer. Jo, já jsem Templayer. Samozřejmě, tak. Přesně tak. Určitě. Ne, samozřejmě, já jsem Fuzi a jsem ten idiot, jsem Templayer. Zdím naprosto jistý. Začíná nahrávání ten... Čeče, a nejsi ty Nidian? To je možný, nejsi ty? Ty jsi Kajla. Ne. Jsem Demer. Upravuji hru, ježišmarja, se hra odpíká, tak hraješ nebo ne? Finance, no jasně, co myslíš, vole, vlezu na finance, zaplať pojistku 1000 korun. Hej, můžu přesunout. Můžete hrát, kurva, to okno s tou komunikací. A já ještě nemám tak, aspoň tady podle toho máš u mě napsáno, že tak. Z tý komunikace. Na komunikaci ser, od komunikace mám jistka. Hele, Templayer, hele, jsem na tahu finance. Já to dám do pozadí. Tam to hodí, co to hodí? Nevím, kolik jsem hodil. Trenér! Koupit. Možná bys taky mohl nahrávat, protože jediný, co vidím, tak je, jak jdeš z postavičku. Říkáš teď. Mám ti to pak poslat a asi budu nahrávat jenom video, dobře? Můžeš, no. Já bys tak padl na listan. Budeš si to osekávat, nebo to mám nějak přesně dát to nahrávání? Jako, jak myslíš přesně? No, jestli musím přesně nastavovat. Ne, nahrávej jako jenom obrazovku, já si to když tak kropnu. Dobře, jak si to pak kropni. No vlastně teď to nebude fungovat, protože je tam to audio, tak já vypnu toho audio, nevadí? No, ale to nepotřebuji. Když tak budu nahrávat to své, jenom. Takže já dám to. To. Tak. Napsal mi to chybu, záznam audio na dost. Prčale. Tak bez audio, kde to je? Svině. Záznam. OK. Já už si předal tah, aspoň. Tak, Nidia netahu, Segra. Já. Nečekaně, ty jo. Aha, ono vůni, že mám pořád tah já. Ty tahy přenášení, to je jaký pejk. Dobrý, už se ti to předal. Trvá to zhruba 1 vteřinu. No, protože to jde na ty servery, že jo. Fuj. Segra, hej. Hej, on se neukazuje, chcete předat tah? Jsi to mě ukazoval vždycky. Opravdu chcete předat. No, teď se mi odečetl ty prachy. No, to fakt brzo. Gavora, koupit. Dobře. Když to nekoupila Nidian, fajn. No. A já už nemám nic jiného, co dělat. No, to je bomba. Kurňa, teď se mi to seklo. Raj, tempe. Zima, ty na tahu jak. Zimě, a jsem na tahu já, skvěle. Kam padnu, udělal si 5, fit, distance. Stop! Já mám svoji oblíbenou smůlu, takže jsem na distancu, takže teďko vy všichni si budete kupovat všechno kolem a na mě zbyde hovno. Jo. Budu ten, co bude mít tyho do záporu 5 milionů. Co? Tam někdo skončí vedle tebe a když tam mají všichni 3, tak nás propustil. No, jenže při mý smůle. Můžu jak napravit, že můžu říkat, no, aspoň mám trenéra. Mám trenéra! To je bomba. Víš, co ten trenér vůbec dělá, to je... Chci zaplatit, myslím, že 1000 nebo dvě. Já už jsem zaplatila. Jo. Veterinární vyšetření, jo, super. Já musím hodit 6. Když hodíš 6 a když zase 2x hodíš 6, tak tam zůstaneš. Jo. Aha. Počítačovým prostředí. To hraju já, jo, ty vole. Ty jsi na tahu, ale... Prohlídka! To si děláš! No, ještě, že to je jenom 500. Najednou si nemůžu házet. Já to házet v tvým tahu. Nevím proč. Můžu se mohl házet. Asi na nejčisto. Tak čekám, furt má u mě tak zimy. A teď mi tak chvíc jako fajn. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Hodil jsem 6 házet, no hodím 2. Aha. Hodil jsem 2. To snad není možný! Teď si hodím 3. 6 do zpátky na distanc, můžu si to koupit. Kartu nelze koupit, musíš nejprve hodit kostku. Běžte do prdele! Hodil jsem 1. Aspoň je tak. Uf. Je tě nemám. Tak, konec. Na tahu je Nidia. Teda je. Kyla. Je no, ale ten server je tak pomalej, že... Fuj. To je primitivní spojení, je to takový...
Tak jako zase nikdo nezakládal, já jsem založil jenom tu hru, ale ten server běží bohu ví kde. Jo, ta hra neběží na mém počítači, jo, musím říct. No to se natahuje, já můžu hrát. To si děláš, prdel! Jsi tam? Jsi tam? No, já jsem na trenéru. Na tom vím? Jo. Jele. Ty, ale já se hejbu pomalu, to nebaví. Takže nahrávám, že to není jenom náhled, ne, dobrý, nahrávám. Takže já jsem jenom tě na tahu. To je takový svinstvo. Já chci kartu na poli. Ohoho. Ale Kyle určitě nenahrává. To bylo takový nahrávání. Nahrává, to ani tam nemá žádný nahrávací program na těch houskyčkách. No, nahraje Open Broadcaster, ten tam funguje. O, tak za 2 hodiny na shledanou. Kolik mám? Já to nepřečtu. 2, kde jsem? Ty vole, distance! Ah, oh, nice. Já se mezi tím suverénně zabírám, už mám 3 věci. Tyže prdel. Já mám Gavoru, jsem spokojený. Ono není špatný si zhodnout. Hodil si 6, hazi znova. Oh. Nejlepší je dostat kartu. Nice, Kostrava. Pokud se do proš... prdele, ty vole. Já už nebudeš mít na žetony. Máš po žetonech, vole. Jo. Nejlepší je dostat kartu. Takže pokud jste prošli startem, projdete zpět na koně na poli, ale když ho nemáte na něj prachy, tak je to prdeli, no. To je nejlepší kůň ze hry. Tak jo, jdu dál. Jdu dál. Děláme minové pole. No, já se obávám, že... Ty seš taky hajzl, to za nejmožný. Ty vole, to prdel. Hele, někdo mi vlezl na koně, nebo jsem to jenom zdal? Mě to připočetlo prachy? Nebo to připočítá peníze? Já nevím. Nebo mi to odečítá peníze? Já jsem na tahu? Jo. To jsou věci. Ne. Oh, náhoda. Aha, házej, znovu. Oho, o trenéra. Sakra. Hraj. Ne, má trenéra, jsem tě očekl 4. My se si hrávali, takže jsme i na ty trenéry dávali, že to nebylo. Víš co, já ani do toho nemusím dávat ty znaky naše, ty loga, protože je vidět, kde jsem na tahu. Práci mi. Tak moje minové pole bude brzo dokončeno. No. Hej, tyjo, a na mě nebude nic. To snad ne. To, jako... Ale... To máš ty tempe 10 600? Jo. Aha, takže to ukazuje prachy, který máš ty. Bude jenom dva. To zrovna hraje, nebo? No, jasný. Počkej, já jsem nepřidal tak, sakra. Tak, hraje Kyla. Ta má 30 tisíc, to jsem nic nekoupila zatím mimo Gavory, vole. Já jsem nic nekoupila. Teď máš Gavoru? Ne, já jsem zelená. Já mám 18 tisíc, to mám já, ty hajzle. Mám 18 tisíc. Já mám 10. Stáje. Kurník, že bych je zrovna chtěl. A nechci je, konec. Teď si hodím 2 na trenéra, tak to taky já seru. A to bys mohl? Jaký prachy by se hodily? 5. No. To seš na stajích? 1, 2. Jo. Kurně, kdybych je koupil, i když... Měl bych za to něco? Jo, protože když na to skočíš, tak taky něco. To je jedno. Okay. Cena za použití x80, co znamená to? Jo, netuším. Jo, to je za to, kolik ty máš koní, podle toho, kolik máš koní. Jo, a jo, vlastně. To musíš vždycky platit. Jo. To je špatně vůbec, tak je to. Teda, pokud bych na to spadl já, tak by to pro mě bylo hodně špatně. Takže mám radši si to koupit. Takže mám mít nějak moc koní. Tak jo, Kajla hrála zjevně. Už jsi dala konec? Jo. Aha. Jo, něco se plo. Jo, dobrý. To je fuzia, opět můžu chvíli táhnout. Já mám se na to chytnout, protože bych tak napsal chybu. Co ty za to? Nehodit jedničku. 5. To je na finance, no. Co jsi dostal? Zaplatil jsem pojistky. Nemůžu na ty koně kolem, nemůžu na toho trenéra. Ne. Honzo, počkej, kdo ty hrál? Ty teďko máš hrát. Halo. Já se nedostanu ven. A je Lena, když tam...
No to to... Já jsem šlápl na doping. Já čekám, až mě se předá ta. A můžu jet? Do prdele! To máš za to, kolik máš koní, vole. Materiální prohlídka zase, tisícovka. Podívej se, kde jsem skončil. Jen se na to podívej, kde jsem skončil. Jo, jen mi ty koně nechce. Je to vidět, kde jsem skončil? Jo. Přesně o políčka vedle. No doprostřed, že asi spadl. Prčit. Ach, já kolo nehraju. No, já se ve nedostanu. Tak ty jedničku. Já v tom mám prohraný. A je, prd, prosím tebe. Hlavně máš prachy zatím. No a co? Pak mi jde do toho minového pole, ale u prachy mít nebudu a jestli pak stoupnu někde na nějakýho... Jako několik těch tam mám jen dva, že jo? Hodil jsem trojku. Fantom. A jo, teď. No, to si dáš legraci. Tak. Uhu, a dvakrát čestu. Když třikrát na to, aby se... přeprava. To si můžeš koupit? Jo, no, už ne. Já si chci nechat prachy tamhle. Pokud je to pryč, říká tam. Nikam nejdem. Jo. Konečně hraju, jo? Jo. Čoče, hodil si trojku finance. Pust! Kolik platíš? Pokuta za nedodržení předpisu, zaplať 400. No říkám, nechte mi to tam, já hodím. Musí mi se vyhýbá koním, se jim normálně vyhýbáš. To neříkej, ať je klíč. Tak jo, jedu já, kolik jsem udělal. Můžu vysrat, jo. Trenér, můj vlastní. Tomu doufám platit nemusím, to bych těch hře asi neodpustil. Podle toho, kolik tak máš trenéru, podle toho platí ten další. Nekecat, rád. No. Nerozkazovat, no čet. Já bych teďka mluvno. Ona je na Japanovi, a nekoupí si ho. Tak, já si chci nechat ty prachy tady. Těch byl vždycky nám padaly největší prachy, když jsme hrali, tady z těch tří. Já jsem... Japan, došel jsem na Napoli, co myslíš? Mám šestku, takže můžu házet znova, vole. A nemůžeš si je koupit, skvěle. Můžu, tak jsem se... A... Ne. Musíš nejprve hodit koskou, nemůžu, kurva! No to mě se taky už stalo. Jako no stává. To si děláš prdel, vole. A ještě ale... spadne na Fantoma, kterýho jsem se chvílou koupil já. Já tam platíš tak 40 korun, ne? No 40, no ale i tak. Tady jde o princip. Jo, tady je ten dolar je zaplatit, no to je úžasný. Ty já mám 16 660 korun. No co to je? Fantom, už je to nejlepší. Kde jsem já tam? Jsem hodil šestku, házej znovu do hajzlu. To není počkat, můžu to koupit asi. Ne, nemůžeš. Co to říkal před chvíli? No samozřejmě. Kusy tam vás a ty kolik? Hej, co tady děláš? Z jinýho koně a ty musí na to padnout zrovna já. Takže to je 280, jsem myslel, že jsou to 3000. No. Tak jo, tady je Kajla. Až jí to teda dovíde ten tak. Hej. A šestku. To mu říkám, že teď jí došel. Jo, ale to tam je taky zpomalený, taky jsem nejdřív. Tak jen docela dlouho trvalo, než jsem zjistil. Taky platí pojistku. Šmaň. 28 tisíc. Šmaň 28 tisíc, je ty vole. Tak. A bez vody stoupnu jsem na svýho koně. Co znamená ten symbol ve vlaječky jako pro detailní info? Kartě je přihlásit koně na dostihy, jo jasný. Teď už to vím. A ono se dá i nějak sázet na koně, že když... Myslíš ty, že to ne? Ne, na cizí, a když myslím na ně stoupneš, tak myslím ti něco z toho zaplatil a nic myslím platit nebudeš za toho cizí. Finance zaplatí. A když zase přejedeš a nestoupneš na něj, tak platíš tu částku, kterou jsi vsadil. Tak rychlo se mi to. Máme 7 tisíc do hajzlu. Tyjo, 8760. S tím už nemohu. Doupněte mi někdo na toho koně. Fuzi, kolem jsou sami moje koně, stoupni mě na ně. Nejsem, vole. Jsem červený, ty debile. Aha, já si vás furt pletu, já nevím, proč mám Fuzi mi ho daný jako zelenýho a Kaju jako tak červený. Tak vpravo máš takovou úžasnou tabulku, kde jsou napsané naše jména a barvičky. Pra, to prčí zvedle. Já si to vím, ale vždycky si ho spletu stejně.
Já už jsem na to zvyklý nějak. Z čeho, vole, nikdy jsem sám nehrál. Na čeho trenéra do hajzlu. Nemůže dojet na nějakýho mýho, mě dochází prachy. Je, hele, to je můj trenér. No, ty máš 17 000, já mám 7. No, to je špatný, no. To jo, no. Viděl jsi pětku, pasek. Fajn. Konec. Maxim, máte pětku. Je o 3 pole zpět, raz, dva, tři. Na parkoviště, ne. To je nejbezpečnější místo na... Detailní forka, tě přihlásit koně na dostihy. Jo, na to se... nebo ne? Musíš mít... já myslím, že to přihlášení na ty dostihy znamená koupit žetony. A dokud nemáš celou to... Na všechny to mám. Viděl jsi ty obrázky u těch kůňů, ty se musí. Myslíš inventáři, nebo kde to je? Jo. Nedíval jsem se. Jo, je to tam. Tak se podívej. U každého koně je jiný obrázek. No, Kajla. Přepnu nahrávání. Jo, ale ve velkým, jakože ho máš takhle, chápuš? Já jsem to nevěděl. Ty jsi to hrál jak šílená. Já to hrál naposledy před tolika ti rokama a ještě pomohu kutíru. Sakra. Kutíru. Tolika ti, jo? Já jednou kolo nehraju. Takových 6 let, možná už 8. Čup, o co, že teď vlezu na, distanc, vole? O co? Jo, hraju. Čekaj, mrkneme do toho inventáře. Ano, tady ty koně jsou, dokonce i trenér. Pěkný koně. Ještě jsem řekl pěkný trenér. Ah, vylezl jsem na korona, fajn. Koran. Jo, tam. Ježíši Kriste, to zabírá tady jedno podrým, ty se natahuje, ale zřejmě. Ať to přežiju, 6 házej znovu. Hele, někde na tým. Jo, jsem na tým trenérovi, díky bohu, že nemůžu. To snad není možný. Jel jsem trojku na svých stájích. Koukám, že někdo je na dopingu. Někdo je podezřelej. Tak já se sem nic nekoupil pořádně. A ty to teď okupuješ? Máš 3? Máš jednoho pořádného, jednoho z těch střední části, 3 z těch... Veď, já mám jít. 4. Já už hraju, jo? Jo. Hodil si 5. Japan, to nechci. Všichni jsou Japan. Já jsem ho nechtěl. Ty 3 modry vždycky u mě vydělávali nejvíc peněz. Pane na ně vždycky nejvíc každý skákal, nevím proč. Hodil si 4? Yes. Yeah. Asi už mi nezbýde Napoleona, ale Napoleon stojí 8 tisíc a já jsem měl 7, takže to jsou 5. Co, ty jsi šlapnul na toho, jo? Na co to je? Narcius? Co to jmenuje? Dahoman. Co? Počkej, jo, ty jsi zase tady na toho, já myslel, že už jsi dokázal vyslaš na toho. Co to je fialovýho? No a ty bych si nějak neměl peníze, počkat, stojí tady, já se nemůžu podívat. Sakra, já se nemůžu podívat během svého hraní. No. Sakra, trenér, každý už máme jednoho trenéra. Hodil si 5. To prdele, vole, vlezu ti na zasranýho meláka. Meláka? No. Ty vole, ty jsi teď možná zachránil život, víš o tom, že se teď mohl skončit? Proč? Protože jestli teď hodím 3, počkej, kolik je to stálo? Kolik je melák? 320, jo dobrý, přežil bych to. Protože Kajla si koupila toho 4. trenéra, já se teď hodím 3, já bych musel platit. Kurva brát. O to nejde, můžeš být v minusu, musíš pak prodat a když prodáš všechny a už pak jsi v minusu, tak teprve pak končíš. Renovuje všechny stáje, za každý svůj obsazený dostih zaplať 500. Jasně, nemá žádný dostih. Takže mi se platí. Da. Tam. Chajsle, jeden, to není možný. Hlavně sakra! Prachy. Abyste mi vyskákali na moje minový polo. No tak jo, to nemám šanci. Taky byste mohli skočit na pasek. Hele, ty brďo, ty blesky, viděl jsi. Jo, venku tady lítají fialový blesky, docela husí. No to jsem měl před hodinkou asi. Tu. Parkoviště, to je bomba, fakt. Jak já teďka přeruším nahrávku, kdyby to všechno exlo, tak aby se na nahrávku nepřišli. Já jí teda. To mám prohraně. Já jí přeruším u sebe. Já toho já. Hodil si 1, ty si to prdele, nemám je. A já chci. Doufám, že se trefím na tu náhodu nebo na metál, ale teď ho nekoupím. Já si možná můžu koupit jedno z těch chcíplejších. Do prdele, jestli mi někdo vleze na Lady Annie,
Blbě vidět. To byla, co by nejhorší. Tak si tam. Jsem přemýšlel, že kdybych měl dost těch tiších, že bych to prodal a tak se slyším. Nejlepší. Ona si koupila na poliho, do hajzlu. Kurva. No tak teď jsi šláp na toho na poliho, jak jsem asi necítí, kolik má. A já se nemůžu ani podívat, kolik si za to platí. Teď ne, až se no. No právě, já to mě docela štve, že až když jsem natahuje, aby se radíval během hry na ty koně.